Myslíte si, že neziskovky nepotřebují PR? Že když děláme dobrou práci, tak to stačí? Jenže když potom vytáhnete hlavu ze své příjemné sociální bubliny, tak to může vypadat třeba takto. Makej robit cosi užitečného a nesaj prachy ze státu, spirálo. Neziskovky nebrat. Zrušit všechny. My víme, že v neziskovkách každý den pomáháme. Jsme tady pro ty nejzranitelnější. Pro děti se zdravotním postižením, pro opuštěné seniory, pro lidi s duševním onemocněním, kteří prostě chtějí být doma. Jsme tady prostě pro mnoho z vás. Tohle není stížnost, je to pozvání ke spolupráci. Přijďte radši k nám a pojďme společně hledat způsoby, jak mluvit o naší práci i mimo náš obor. PR je způsob, jak ukázat příběhy za naší prací. Ať už vedeme sociální služby, pomáháme lidem v krizi, pořádáme kulturní akce anebo kroužky a tábory pro vaše děti. Nebojme se ozvat, pojďme ukázat, co neziskovky opravdu dělají.